spíš věc. Takže YouTube? Natáčí. Usmívaj se, bude to na YouTube kupa. To bych nechtěla. Mlíko, pojď, ty donoseš mi mlíko. To bych nechtěl. A jestli můžete udělat někdo ten ovocný, ne, ten nikdo není. Ty natáčíš. Hele, Lenka, z toho Lenka smíhala úplně všechno, bylo to bude dobrý. Nevím, jak to dělat. To máš lepší. Tak hezky udělám. To je moje. Já to vám neříkám, že za Lenka. Jdej pět pár. Jak já jsem tě. Já. A mě asi to až jenom přesat. Pojď mi to vypláchnout. Ne, nech se to pojít. Tři, dvě, dva a... No to je se... Honzo? To už jako nahráváš mě intro, půl, jo. Nejlepší, nevím co. Já tači, jo. Petra půjde. Na to čeho mě šmoulu tady. Štěpa tam je taky. Na to je šmoulu tady, víš? Get in shape.